Ve středu 29. listopadu proběhlo již po páté vánoční těšení na Ležákovce. Školu zdobily nádherné rampouchy, vločky, zimní obrázky i nižní andílci, které děti vyrobily. Ve vestibulu byl největší ozdobou ručně vyráběný betlém s mnoha postavičkami, které tvoří děti s paními vychovatelkami v družině. Každý rok přibývají další a další postavy. Ve 16:00 akci slavnostně zahájila básnička o vánočním těšení a po přivítání všech návštěvníků panem ředitelem zaspíval pěvecký sbor Hlásek koledy a vystoupili se svým programem Děti z klíče. Poté všechny pozdravil i pan starosta. Po zahájení čekali děti vánoční dílničky, ve kterých si mohli vyrobit přáníčka, ozdobičky ze včelího vosku, sněhuláky, sobíky a podobně. Všichni si také mohli pochutnat na vonavém cukroví čaji a pro dospělé byla připravena teplá medovinka. Byla zde k zakoupení i spousta drobných dárečků. V 17:00 se všichni opět sešli ve vestibulu, kde pan ředitel s dětmi slavnostně odpočítal rozsvícení vánočního stromečku Ležákovky. Teď poprosím všechny děti, pomůžete mě odpočítávat. A jo, já jsem zapomněl jedno kouzlo. Já bych poprosil kouzelníky, jestli udělali tmu. To je krásný. Povedlo se kouzlo. Teď zkusíme i to druhý, ale vás poprosím, jestli zkusíte odpočítávat. A zkusíme to od kolika? Od 5 nebo od 10? Od 10. Od 10. Tak to nechám na vás. Počítejte. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Povedlo se. Následovaly koledy s hláskem o již rozsvíceného stromečku. Pan ředitel všem popřál krásné Vánoce a hodně zdraví v novém roce a pozval všechny na vánoční koncert pěveckého sboru Hlásek, který nás čeká 7. prosince v multifunkčním centru. Učitelé i děti z Ležákovky děkují všem návštěvníkům, že se přišli naladit vánoční atmosférou a všem rodičům a sponzorům za jejich pomoc při pořádání akce.